Vítejte u prezentačního videa elektronického box modu Cuboid od společnosti Joytech. V následujících minutách se podíváme na obsah balení, ukážeme si základní nastavení a jak ho používat. Zde již tady máme bližší pohled na samotné balení a pojďme se podívat dovnitř. Nebo ještě z druhé strany vidíme základní jednoduchý popis, co tedy balení obsahuje. A tady již máme tady pohled dovnitř. Vidíme samotné tělo box modu. To si dáme ještě stranou. Uvnitř nalezneme originální manuál, kde tedy nenalezneme český jazyk, pouze angličtinu a jiné světové jazyky. Dále záruční lísteček přímo pro Joytech a na druhé straně stírací kód klasický pro ověření autenticity produktu. Takže tady to stačí setřít a na stránkách výrobce potom si můžete ověřit, že máte teda originální kousek. A poslední věc uvnitř je USB, mini USB kabel, na jedné straně USB, na druhé straně, nebo mini micro USB, abych byl teda přesný, mini a mikro, teda normální USB a micro USB, kterým tedy je možno buď to dobíjet baterie uvnitř box modu, nebo případně i nahrávat nový firmware, protože tento box mod tedy u tohoto box modu můžete aktualizovat teda samotný firmware. Základní verze firmwareu je 3.0. V případě nových firmwareů už máte dokonce možnost nastavit si na výstupním napětí až 200 W. U tohoto základního firmwareu, který je vybaven, je možné nastavovat pouze tedy 150 W. Pokud jde o podporované odpory, tak v případě TCR režimu nebo klasických režimů pro kontrolu teploty na spirálce pak se může používat zařízení o odporu 0,05 až 1,5 ohmu. Pokud jde o klasický watový režim, tak zde je podpora atomizérů od 0,1 do 3,5 ohmu. Na samotném těle je zde logo Joytechu a nápis Cuboid 150 W. Zde na boku vidíme vstup právě pro micro USB kablík, kterým tedy můžeme provádět aktualizaci firmwareu nebo v případě nabíjet samotné zařízení. Na boku zde vidíme hlavní ovládací tlačítko. Zde jsou tlačítka, kterými se pohybujeme v menu. V případě si nastavujeme veškeré potřebné hodnoty v samotném menu box modu. Celý tento proužek, jak můžete vidět, je opatřen ochrannou folií, kterou tedy můžete sloupnout. Tak, už jsem se k tomu dostal. Tak to jednoduše můžete onu ochrannou folii sloupnout. Ze spoda je přístup pro baterie. Box mod je určený pro baterie typu 18650 s vybíjecím proudem, který podporuje alespoň 25 A, aby jsme mohli využít plný potenciál tohoto box modu. Dovnitř do samotného těla se tady dostaneme tak, že přesuneme tento knoflík do strany a potom už se nám
vyklopí dvířka. Takto jednoduše vidíte označeno, jak máte směrovat póly baterií. Takže já je tam teďka vsunu. Plusem nahoru. A tato je mínusem nahoru. A jednoduše zamáčkneme. V případě ještě zkontrolujeme, aby nám tahle pojistka správně zajela až do strany a takto se nám uzavře. Na stranách vidíme dírky, kudy si může případně baterie odfouknout v případě nějakého problému nebo v případě přehřátí, taktéž můžou fungovat jako odvětrání těch prostor. A když se tady budeme podívat na základní nastavení, které si můžeme navolit na displeji. Takže pokud chceme vstoupit do menu, tak musíme 3krát stisknout hlavní ovládací tlačítko. V okamžiku, kdy nám takto po 3 stiscích se rozbliká, tak se mezi jednotlivými položkami v menu od zhora nahoru nebo od zhora dolů pohybujeme vlastně na levou stranu, klikáním na levou stranu tohoto prostředního tlačítka je to vlastně mínus, takže vlastně takto se pohybujeme mezi jednotlivými hodnotama a vybranou hodnotu poté tedy můžeme upravovat tím, že budeme tisknout druhou stranu toho tlačítka, tedy vlastně jakoby hodnotu plus. Takže pokud jsme tedy na základní hodnotě, kterou momentálně máme navolenou, teda teplotu kontroly, tak na jednu stranu ubíráme, na druhou stranu přidáváme. Pokud stiskneme, automaticky se nám to sroluje k té nejnižší hodnotě, takže v ten okamžik jsme na tepelné kontrole na spirálce pro nerezové spirálky. A ve chvíli, kdy jsme na té nejnižší nebo nejvyšší možné hodnotě, pokud jde o stupeň Celsia nebo Fahrenheit, tak stačí znova akorát zmáčknout a takto se nám to pěkně přepne. Takže máme možnost si nastavit od 100 stupňů Celsia až po 315. Pokud pokračuji dál, tak se přepneme na stupně Fahrenheita, kde máme od 200 stupňů Fahrenheita až po 600 stupňů Fahrenheita. To je tedy režim SS, neboli tedy stainless steel. Pokud budeme chtít se přepnout na jakoukoliv hodnotu, kterou můžeme upravovat, tak zde máme již nastavení wattů. Můžeme si nastavit požadovanou watáž. Pokud držíme, tak nám to takto pěkně roluje až do 150 W. Pokud na tlačítko jednotlivě ťukáme, tak můžeme takto měnit hodnotu v jednotlivých krocích. Dále máme možnost uzamknout si odpor atomizéru jednoduše. A další možnost je zobrazení. Buď to výstupní proud, který máme, nebo máme počet potažení, nebo máme čas v sekundách, dobu potažení. To jsou tedy hodnoty, které můžeme si měnit. Dole vidíme symbol
obou dvou baterií, jak jsou tedy nabité nebo vybité. Jakmile máte hodnotu jakoukoliv nastavenou, stačí stisknout hlavní tlačítko a tato hodnota bude uložena. Takže přepneme se na další režim, který tento box mode podporuje. Další režim je takzvaný TCR. Pokud se podíváme do režimu TCR, stiskneme na druhou stranu tlačítka a máme TCR 1, 2 a 3. Je to memory 1, 2 a 3. Potom si ještě ukážeme, jak vstoupit do této paměti a jak si jednotlivé TCR režimy ještě můžeme speciálně upravit nebo nastavit. Tak. Další režim je režim Power, ve kterém si teda volíme přímo watáž. Takto jednoduše. A další režim je teplota kontroly při niklové spirálce, teplota kontroly při titanové spirálce. A už jsme opět na nerezové spirálce. Takže toliko k možnosti nastavování v těchto jednotlivých režimech. Dále máme možnost stisknout obě dvě tlačítka najednou a v tento okamžik máme uzamčené klávesy, takže nemůže dojít k náhodnému sepnutí. Pokud stiskneme znovu, tak si tím opět klávesy odemkneme. Okay, unlock. Dále máme, opět stiskneme minus na ovládacím tlačítku spodním a zároveň hlavní ovládací tlačítko a máme zde režim takzvaný Stealth, což znamená, že v tento okamžik, když mačkáme hlavní ovládací tlačítko, tak se nám nic na displeji nezobrazuje. Pokud chceme tento režim opět vypnout, opět stiskneme zároveň a tento režim je vypnutý. Pokud stiskneme naopak tlačítko plus a hlavní ovládací tlačítko, tak se nám nic nestane. V tomto režimu v zapnutém stavu nám tedy nespouští vůbec nic, žádnou funkci. Další funkce jsou již přístupné pouze u vypnutého zařízení. Takže zařízení vypneme a zapneme klasickým pětiklikem na hlavní ovládací tlačítko. Takže v tento okamžik máme zařízení vypnuto a můžeme přejít k skrytým nastavením. Takže pokud stiskneme minus a hlavní ovládací tlačítko, tak se nám zobrazí stav baterií. Vidíme jednotlivě hodnotu pro baterie. A pokud v tomto stavu stiskneme plus a hlavní ovládací tlačítko, dostaneme se k nastavení režimu TCR. Takže zde máme tedy jednotlivé paměti pro režim TCR, mezi kterými můžeme jednoduše takto rolovat. V případě, že kterýkoliv režim TCR si vybereme, zmáčkneme hlavní ovládací tlačítko a nyní již můžeme tlačítkem klasicky plus minus upravovat hodnotu, která nám bude nejlépe vyhovovat. V chvíli, kdy máte navoleno, stačí podržet hlavní ovládací tlačítko a tato hodnota je uložena. Toliko k těmto hodnotám. Předposlední hodnota je teplota přímo na čipu v zařízení. Pokud vás zajímá tento údaj, 10krát zmáčknete hlavní ovládací tlačítko.
A v případě, že se chcete dozvědět údaj o číslu firmwareu v zařízení, je potřeba opět ve vypnutém stavu stisknout 20krát. Tak. Vidíme, že teďka tam máme základní verzi 3.0. Tak, toliko k základnímu nastavení a nyní si již půjdeme ukázat, jak kuboida používat. Takže tady už jsme u kuboidu, na který jsem si tedy nasadil nějaké vlastní zařízení. Mám tam tedy Typhoona GTS s namotanou spirálkou z Nerezu, což znamená, nastavil jsem si požadované hodnoty, temperatura, vlastně ta hodnota temp SS316, mám tam nastavených nějakých 220 stupňů Celsia, 15 W, uzamčený odpor. Takto vypadá to nastavení. No a v případě, že máte teda nastaveno podle toho, co máte nasazeno, podle tedy vlastní chuti a vlastní uvážení si nastavíte nějaké takové ty hodnoty a potom už stačí jenom stisknout hlavní ovládací tlačítko a potáhat. Při tom bližším pohledu a rozebírání těch funkcí jsem ještě upomenul zmínit, že Box Mode je vybavený takzvanou funkcí pass-through, to znamená v okamžiku, kdy ho budete nabíjet, můžete přitom samozřejmě i vapovat. Tak, to by bylo k tomuto prezentačnímu videu vše a u dalšího videa opět. Naschledanou.